To. Budeš chtít? Ne. Po dobrotu? To by to jedl. Ještě nejedla nikdy, že? Tohle. Ale jedla. Jo? To musíš jít někam inženýr. Asi by to spadlo do toho. Nevadí. Tak co to čupa tady? Co to čupička? Tady tak spínká. Co? A tam je moje pytly. Pytly? Jo. Prdeli. To je strašné normálně. Podíváme se teďka na časách. Hej, tati, to si ty. To je taťka, to je taťka. Tohle tady chci, já nevím na tohle. A tenhle ten uděláš tu taky. Tady tenhle. A tenhle byl taky. Tenhle ten. Ten budu mít. Ty brzo. Tak to je ten sněk. Chytě nechci. Máme si to stezku. A mají tam jako vrtačku? Vrtačku, si koupím na Vánoce vrtačku. Koupíš mi Trinity vrty? Trinity vrty? Nevím, nevím, co to je. Pangraf. Trinity vrty. Trinity vrty. Trinity vrty. Ty brďo, já za chvilku musím jít za Teresce mikinu a jít se vře na proti. To je nádherné. Co? To vlečení. Fůj? Ano, ale já chci to... Tyhle a i s tím? Poštařem?